Čus z Švrýka, dneska do Švrýku za Shieldboxu se Smaky. Čus. Dneska tu máme lidi obíčko, ale máme Smakinou kosti v těle, což teda jako nevím, jak má fungovat reálně. Vypadá to, že to bude obíčko, který se bude vždycky po nějaký určitý době jako měnit. VTF, ta kostra! To je divný. To je hustý náhodou. A jako nevím, jako... To bylo vidět a teďka zase ne. Ale nevím, ale vypadá to na to, že musíš si dávat jako docela jako pozor. Protože můžeš asi nejspíš chcípnout na to, že se ti zlámou kosti v těle. No, jakože možná, když jako skočíš, nebo dopadneš jako třeba jako i z vysoký vejšky, tak se ti třeba zlomí nohy. Jako možná což docela... bychom asi nechtěli. No jako já bych to docela rád zkusil, nebudu jako lhát, jako jo. Tak ale tady, hele, máš možnost dokladiva. Já jsem spadl, já jsem se utopil, kurňa. No nic, tak znova, jako docela by mě to docela jako zajímalo, jakože jestli tak nahoře... Jestli nahoře získám checkpoint, tak bych rovnou zkusil skočit teď když tak z toho a jako chci zkusit si zlomit nohy, protože to je prostě pecka. Ježiš, já jsem jako si zlomila levou ruku. A jako co s tou rukou pak máš, má ti planda, nebo? Ne, byla jenom červená, co jsem tak viděla. Ok, počkej, tak já to zkusím vyzkoušet s těma nohama, jo, počkej, hele. Sem? Nezlomili se mi, tak nic. to je docela jako velká škoda. Nicméně ty si můžeš Maky i dole vypnout, jestli chceš nebo nechceš vidět ty svoje kosti, jak se ti lámou. Máš tam dole ten X-ray, já to mám teda zrovna daný teda na off, nebo on. Ježišmarja, teď to mám daný na on a vidím jenom kostru svojí. Ono, počkej, jak to udělám? Takhle? No dole vlevo máš X-ray, to je mega cool. A to má teďko mě něco fláklo a mám to lehce červený. Ježiš, no, červenou ruku. No, to je hustý, lidi. Ok, lidi, takže pokud se vám to video líbí, hoďte určitě like. Já jsem si myslel, že to bude úplně totálně stupidní obíčko, ale vypadá to velmi dobře. A mrkněte se na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Vypadá to fakt dobře. Počkej, já teďko to mám teda jako... Teď to mám zaprý, ne? Teď to mám vyprý, tak já teď nevím. Ale fakt. A, pravá noha. Pravý chodidlo mám trošku. Teď já hořím. Dobrý, checkpoint. Ty máš najetý pravý chodidlo. A trošku hrudník. Vždycky by bylo dobrý, kdybych viděl i já tebe, jakoby, jak máš kostru. Ježíš, chudák, moje levá ruka. Já jsem zase zapomněl, že mi to vždycky jako vybustí. Hele, dostávám se dál a dál, jo, ale zatím tě teda jako nevidím. Myslím si, že já asi tvojí kostru jako přímo neuvidím, ale je to hrozná škoda dle mého. No, to asi ne, ty jako tady jsou nějaký střely, to jsou míče, nebo co to tady, asi jo? To jsou míče? Ježíš, mě teďka úplně celou rudou kostru. Rudou a hrudník jsem měla úplně rozčtvrtěnej. To je cool, mně se to tak líbí, ale vypadá to, že jako asi na to nemůžem. Počkej, moje ruka plandá jenom. Off. Jo, já mám zlomenou ruku. Je. Můžu se pohnout. Co se... Počkej, co se teď děje? Já mám úplně totálně zlámaný kosti v těle. To já vidím, jak jsou prostě roztříštěný. Jo. A jsem Ježiš, i pomalejší. Tak až tady budeš tady na těch míčech, tak tady mě to tak trochu jako narazil do mě míč velký a byla jsem kaput. To je tak dobrý. Jo, teďko vidím ten míč. To je dobrý, já jsem spadl, no, protože jako to fakt nešlo, jsem se utopil. Ale to je cool, že se fakt vám reálně může udělat to, že v podstatě najednou máte prostě zlomenou ruku a jste v hajzlu. Obě dvě nohy zlomený jsem teď měl. Chudák, je. Zase zlomená ruka, super, dobře, jdeme pokračovat dál, hop. Dobré, ještě, pojď, hop. Dobrý, ještě. Já to vždycky nestihnu, prostě ten míč mě opět totálně vždycky odhodí, jo, opět totálně napěstane, jo. No, na konci úplně přesně. A koukám, že tu jsi třetí, ty jo, ty jsi dostala nějak do popředí, co se děje? Já teda nevidím, že jsem třetí. Já tě vidím jako třetí, že seš. Aha, tak já tam nevidím, jako že tam, a teď jsem se tam objevila. Jako, myslím si, že stejně to jako asi už asi jako vejš nedostanem, protože za chvilku by měla být jako v hajzlu časomíra, už jenom minuta, jo, a něco, takže podle mě jako hned konec bude. Ale to vůbec nevadí, jako já jsem si teďko dostal ty zase ty druhý míče, ještě ty volejbalový míče. Aha. Ty kladiva, kurňa, dobrý. Jsem na 16 teprve, co ty?
Kde to vidím? Ježiš, mi to odhodilo. Kurňa, no jaký jsi měl poslední checkpoint? No nevím, až počkej, až teďka se k němu dostanu, tak ti to řeknu. Chápu. Dobrý, tyka, 17. 22. Cože? Takhle daleko? Jo, já jsem to třetí tečko! Vidíš mi tam? Jo, vidím. Cool, je, jsem spadl zas dolů. Odpojilo. Jo, jako to, určitě to bude tím, ne? Je to tím, že jsem moc dobrý, jako. No, já jsem třeba jako nikoho před sebou jako neviděla, víš? Cože? Hořela mi noha. Jo, já jsem ti rozuměl, že hoří voda. To je jako taky logický, no. Ale já to kašlu, tady to asi teďko nedám, to mě fakt jako totálně vytáčí, když to tady daleko od sebe, to mě úplně vytáčí. 4 ale sekundy se někam dostanu. Ale jsem kousek před koncem, nebo kousek, ještě tady mám takovou cílovou rovinku, no. Aha, já měl teprve jenom 48%, takže to bylo pěkně na prd. Hele, můžeme si prej kupovat nějaký věci, to mě moc jako nezajímá a jinak to je všechno. A další to, obíčko maky, jdem se o to vrhnout? Jo. Jdem si zlomit nohy. Ok, zapínám X-ray, bohužel teda fakt jako u tebe nevidím. U tebe to nevidím, no. Ne, vidíš to jenom u sebe vždycky. Proč tam ten týpek umřel a my se na to přeskákali? Umře asi dement. Že jsem první? Ne, já se vidím první. Já sám sebe vidím první, ale tebe vidím jako druhou, protože já jsem před tebou. Tak já zase vidím, že jsme v sobě a doprčit teďka. No, co pak utekl jsem ti? Ano. Ježiš, to je nemilé. A teďko vidím týpka, že je přede mnou a nechápu, jak je to sakra možný. Nevím. Ale ono prostě, ono si vem teďka na začátku, jak se tady jakoby mezi náma hrozně mrdlá, tak je jasný, že prostě nevidí. Třeba si vem, já jsem na druhém místě, ale mám to napsáno, že jsem první a přitom ve výsledku jsem třetí. Jo. Já to přespadl! Ježišmarja, šup znovu. Ne, Makina je tady, rychle. Whoop. Já jsem přelítl. Jak je to možný, kurňa? No, ale do kroužku, jo? Jsi moc lehkej, tak prostě tě to vybustilo. To je tím, jak jsem malej, na 100%. I to je možný. Jo, jak jsem menší jak ty, no. Jsi holc prostě těžší, no. Co s tím je? Jo. Tak, je, kurňa, tudy. Dobrý. Ne, ježišmá, ne! Já jsem se spálil o ten laser. Ježišmarja. Teďka pro tudy, jo. To bude možná jistější, tudy. Dobře. Ježišmá, máš tudy. Mě to teďka jako, jak se mám jako odsaď dostat? To máš blbý, tak se měj. Nevím, vlevo dole máš reset. No a mě, jak to, že vás to vypustí a mě ne? Já nevím. Můžeš to ještě tak obejít, jo, pro info. No to budu muset, protože mě to vůbec, mě to jako zabije vždycky, nebo zabije, jako chápeš to, že si jako lehneš a furt, jako že se nemůžeš ani zvednout. Že si jako lehneš. Ale nevím, ale je to mega divný, to je fakt divný, jo. Ježišmá, ne, kladivo, dobrý, mám to. Tak, už jsem si má říkal, že mi to se zlomí ruku, vlastně, ale, když se no. To vezme, tak je to takový jako Tower of Hell, akorát, to není věž, ale jako obíčko směrem nahoru. Jo, a můžou se ti zlomit nohy, ruce, a, prostě všechny kosti v těle a zároveň je to na čas a takový wipeout trošku. Jo. Jako je to cool rozhodně, jako cool obíčko, dost mě to jako baví, je to fakt jako úplně totálně něco jako jinýho, což je prostě super. A by mohl, tvoje, já toho kluka vůbec nevidím, ten je před tebou někde? Jo, je kousek přede mnou. Snažím se ho dohnat, doufám, že on teda jako někde spadne, protože, jako přál bych mu to, jo, nebudu lhát. A už jsem na 37%, jako docela... Ty věku, teďka jsem to taky přelítla. Hele, já jsem si myslel, že to asi tak je, ale vypadá to, že tak asi je. Ty musíš skočit do prostředka do toho kroužku. Když neskočíš, tak seš v hajzlu. No a předtím jsem ho neměla já, ten kroužek, vůbec. Aha. To je taky jako trochu divný, no. Nicméně toho týpka jsem mohl předběhnout, jenže já jsem, nech to říct, ono mi to odšťouchlo prostě, takže jsem v hajzlu. Jo, nevadí, hele, jsme skoro v polovině, nebo skoro za chvilku v polovině, takže úplně v pohodě. Teď mám nějak divně pošamtaný ruce i nohy. Ježíš, no super, spadl jsem zase dolů. Mě to úplně odhodilo, zlomilo mi to kosti. Úžasný. Tak, znova. Jo, tady přes nějaký ty lasery. Up. Ne! Kurňa, přestaň tam do mě kopat tím kladivem, jako. A jdu dál, jo. Dokonce i Makina už mi přeskočila, jako co to jako je tohle.
No jo, seš pomalej. Skvělý, jsem spadl dolů. Klády mě nemají rádi. No mohl by, no, jako ano, mohl by. Do prdele. Dobrý. Co pak, Maki? Oheň zase mě spálí. Ve, co s tím ohněm furt máš? La. Hele, týpek se asi odpojil. Fakt, keci. No tak nice. No, nevidím. Tak paráda, žmámu, že mě to přestat tady furt bouchat, bože můj. Rozhodně ne. Ježiš! Mě to odhodilo prostě dolů. tak to je kravina. Dobrý, no, tak jdem znova dál, jo. Jdem to znova tady udělat, tentokrát bez chybičky, jo? Jsi si tím jistý? No, už teď moc ne, no, zase jsem spadl. Úžasný. Myslím si, že Makina to asi zvítězí, jo? Ještě to mám jako daleko, ale ráda bych. Já jsem teďko třeba zase se spálil zase, že jo, v laser, jo? Já na to kašlu, jako. Já jako nevím. Dobrý, tudy. Ježišmarja, moje celá kostra pomalu svítí, krom know-how. Ježišmarja, to projít, době, já jsem to fakt dal. Ona kostra ti svítí krom nohou, jo? Jo. Ježišmarja. 19, dobře. Ježišmarja, kurňa. A je fakt dobrý, že jako ty jako umřít jako asi nemůžeš, jako. Krom mě to toho, že ti to schodí zabilo. Zase, jo? Mě to třeba zabilo, ten míč. Mě to tam mě napsalo, to... že mě to jako zabilo. To je ústí na jednu stranu, to se mi se furt ještě jako nestalo, jako. Kurňa, můžeme to přestat schazovat furt? To už není normální, jako, já nevím, jako, co mám jako proti tomu jako dělat, aby mi to přestalo schazovat, Maki. Řekni tomu něco. To nevím. Vysvětli to tomu. Ježiš, mladé, opět celá svítím. Co pak? Já mám křuplou lepku. To jsem měl taky, no, to byl mega dobrý, a i hrudník, no. A asi musím chodit divně, počkej, to se dám. Já chodím jak zombík. OK, to by bylo celkem cool vidět Makinu, jako vidět jako zombíka, no. No tak a právě jsem se spálila, takže bohužel už ne. Má tam ale chodila jsem jak zombík, jakože prostě, jak jsem měla zlámaný jakoby ten hrudní koš s tou hlavou. Aha, jako chápu, no. Hele, já už jsem druhý, mi teďko to ukazuje, aspoň že ano, tak, možná i ten týpek to taky teďko asi nejspíš lívnul, nebo já nevím, jako co tam jako předtím s tím dělal. A je mám momentálně 65%, jo, nahráno. Ne. To vidíš nalevo, nevím, kolik máš ty teďko. 74 mám. No, takže trošičku tě doháním, možná. Doháníš, já jsem se tady zasekla na tomhletom jednom levelu právě. Takže je dost pravděpodobné, že mě právě doženeš, takže vůbec nevadí. A já už tě vidím. No to jsem docela jako rád, nebudu lhát, protože už konečně ti to můžu natřít. Jo. Dobře, tak asi ne, no, teďko se mi všechno zlomilo zase, jo. Jak to říct, no prostě moje ruka plandá úplně totálně všude, jo. Jako, to bys měla vidět. No tak, věřím, tak, ne, no. Nehoř. Tak dobrý, checkpointíček, děkuju. Jo, vstávej, ne. Žádný takový. Nevstávej. Dobrý, checkpoint 82%. Dobrý, ne! Ježiš, Maria, modrý laser, nebo co to sakra jako je? Cože, počkej, ty už jsi jako u mě. Díky, já jsem říkal, že jsem vedle tebe. Ne! Jak ne? Proč no. Ne? Ahoj. Ahoj. Na nazdar. Tak, to jsem dal easy. Tak, jdu dál, jo, čau, mě se. No, běž, no. Já zapadnu vždycky do té kyseliny. Dobrý, 31, krása. Takže najednou ale... typek tady jako... Ne, nevstávám. Dobrý. Jako, budeš třetí? Nebo jak to mám jako chápat? Ne, nejsem, ale nějaký Mateo. No. Někdy tady je poblíž. No, nebo on bude daleko, Maki. To se vás neboj, on je třetí. 91% máme, já tady teda nemůžu přeskočit jednu věc teda, jako to je docela krutý. Pěkně na prd. Ježišmarja, no tak, pano, boha můj, šup, znova, dělej, ale kdybych se aspoň rychleji spavnoval, tak by to bylo jako lepší, jo, nebudu lhát, jo, kdybych se lépe rychleji spavnoval. No ty seš to tady je jako, jo. Kurňa, ty vole, to kladivo mě vždycky mrdne přes hlavu. Prosím. No tak. Tak. Pojď znova. No to je debilita, to musíš fakt to... Tak? Nevím. Ježišmarja, ne! Já jsem se už dotknul toho prostředku zase, Ježiši Kriste! To je kravina. To je fakt kravina tohle. Tudy?
ale... Kde seš, prosím tě, ty? Makino? Ty... Ne! Už jsem byl u posledního kladiva! No, já jsem zrovna chtěl říct, že měl jako blbej dojem, že Makina to asi nejspíš dala, takže jsem rád, že to Makina nedala. Do prdele! Už začínají nervičky, no. Jako 2:30 ještě jako nám zbývá, jo, takhle to řeknu, jo. No to je ale posrání kladivo. Bože, už jsem se chtěl kouknout, kolik stojí skip stage, no, tak bohužel, no. Jako fakt, Václava. No tak co, ježiš, máte kouknout se snad můžu, ne? Ne, takže jsem se dneska ty pos... Já jsem se dotknul tý tyče ve prostřed jo, teď. Jo, tý poslední? Jo. Já taky. To je tak otravný, já to nechápu. Počkej, počkej si. Pojď, pojď. Ty vole, podívá na tyč, já se to vykašu. Vykašu se na to. Vykašu. Ty vole, ten týpek je už u nás. No, tak to jsme pěkně v hajzlu, Maki, ti říkám. Ne, kladivo. Ty vole, jestli nás porazí tím, že dá skip stage, tak je fakt trapák, jako, bez legrace, jo. To bude fakt trapák. Ty vole, prostředek, podívánej. Teďka tam byl nějaký bug, takový divnej. Nervy. Jako trochu mi to připomíná i Fall Guys, nebudu lhát, nebo Stumble Guys, jo. Chápem se. Do. Hádej, kdo to má. Píš na gauči. Cože? Proč jako? To není jako fair tohle. Ale já jsem spoko, já jsem prostě dále jak Maki, takže to easy peasy. Něče, teď se dostaneme přes ty podělaný tyče ještě, ty vole. To je podle mě poslední stage na 100%, nebo předposlední. Ty jsi zmatek. Ty vole, jestli to dáš teďko na první pokus, tak tě zabiju. Do prčic. No, přesně tam je sere. Ráně tahle ta přesně, vždycky mě sere, vždycky tam je ten odhodný. Podal taky. Ty vole, to si děláš srandu. No tak ten to dá hned, protože on je tenoučkej. Nebo taky ne. Mám to já, dobrý. Pojď, Maki, poslední stage. Jak se toho tam můžeš dotknout, když já musíš se toho nedotknám. Po okraji musíš jít totálně. To dělám celou dobu, vole. Úplně to, Maki, jsem tam. Myslíš, že jsem asi jako blbá, nebudu prostředkem? Ano. Mám to, jo. Já jsem spoko, já jsem mega spoko. Ježíši Kriste, to byl porod. Pojď, Maki, 14 sekund. To dáš, ti říkám. Buď ticha. Šel jsem taky tím prostředkem. Pojď. Běž! Ty vole, 3 sekundy! 2, 1! Ty jsi to nedala. To si děláš piču. Končím. Vypínám. Lidi, doufám, že vám videjko líbilo. Pokud ti ho ty like. Uvidíme se příště v nějaký video videjka. Zatím čus. Nazdar.